Přátelé, dneska točíme v Bistro NO, ale pokud byste měli svoji hospodu nebo restauraci a chtěli ji trošku zpropagovat tady u nás, tak můžete. Napište nám na e-mail produkce@voxtv.cz a možná budeme natáčet příští díl právě u vás. Repete. Téma McDonald's. Ty jsi za to chytal hate trošku dost. Proč se tam toho tolik najebali? Jedna věc je jako dostat michelinskou hvězdu a druhá věc je jí udržet. Taky jsem měl zbalený nože, byl fakt kolikrát teror. Ty nemáš čas na to někomu jako něco vysvětlovat. Ty jsi mu to vysvětlil na začátku. Zajímá mě ty historky, jak se dělá pod Gordonem. Šéfkuchař olomoucké Fine Dining a nejlepší mimo pražské restaurace Antré, porotce a masterchef, co to má prostě rád, Přemek Forejt. Ahoj, Přemku. Ahoj, ahoj. Prosím tě, já začnu mojí klasickou první otázkou, jak si na tom spálivým jídlem? Špatně. Špatně, tak to si tady správně. Co to znamená špatně? No, jako nedávám to. Nebo jako možná něco lehce jako pikantní, ale nejsem... Že bych si to užíval, tak to v žádném případě. My dneska točíme v Olomouci, takže my jsme tady pro tebe připravili speciálně záchranku. Mm-hmm. Už čeká před dveřma, jo? Tak kdyby bylo nejhůř, tak jsme připraveni. A půjdeme rovnou do prvního chodu. Bere jak svině. Je tak na rozjezd, víš, aby se jako neřeklo. A pak to postupně se bude stupňovat. Dobrý, soplík ještě není, takže dobrý. Ale my, jeden z našich pořadů, co běží u nás na Voxu, je nejlepší podcast a tam je takový beef mezi Filipem Turkem a Danem Vávrou ohledně španělského ptáčka. Takže mě by zajímal tvůj názor. S čím se jí španělský ptáček? S čím? S čím? Ať se to každý s čím chce. Co je jako... Rýže, brambor, těstoviny, tortellini. Asi jaké rýže. Rýže. Ale mi to jedno a jo, klidně těstovinu bych si k tomu dal. Jo, těstovinu se španělským ptáčkem. OK. Tak já, že... Teď je mi to jedno. Teď je ti to jako... Teď je mi to jedno. Protože tam je to, že Dan Vávra to jí s bramborem třeba. A my si o ně myslíme, že je prase. Jako já bych neřekl, že je prase, ale asi bych se to nedal. Ale ne, jako, ať si to každý jí. S čím chce. Když jsme tady v Olomouci, tak tady by to možná šlo s nějakýma tvaruškama, ne? Španělský ptáček. No jasný, my bychom tam hnedka nařekli. Jí se tady nějaké jídlo třeba bez tvarušku? Spousta. Ale je fakt, že my třeba u nás v Antré, tak se tak jako tvarušky milujeme. Aha. Takže vždycky... Teď jsme teda pravda, že nějakou dobu na lístku neměli. Ale bývala doba, kdy jsme vždycky jako s tvargli něco udělali. Mm. Takže buď byli v předkrmu, měli jsme i v dezertě, dělali jsme z toho zmrzliny. Dělali jsme z toho takový jako loštický laníš, takový fejkový laníš. Protože jsme to brali jako takový hanácký zlato. Dokonce jsme měli chod, který... Pardon, už nemůžu mluvit. To je v pohodě, je to začátek. To je to. Ne, ale dokonce jsme měli chod, který se jmenoval hanácký poklad. A byly to tvarušky vlastně ve třech fázích, kdy jsou jako čerství, kdy jsou lehce jako nakvašený a kdy jsou úplně jako Mordor nakvašený. A bylo to super, bylo to hrozně fajn. Počkej, promiň jenom, co znamená Mordor nakvašené? Že jako, že žerijou. Že to máš fakt jako v uzavíratelné prostě plastové přepravce. Jo, jako přinese ti to prostě čišník v tom obleku, jako... No, ne, jako ono to bylo... Proti radiačním. No tak chuť je vlastně jako hrozně, je hrozně dobrá. Tvargle smrdí, ale hezky. By the way, Mordor Tvargle, to je ideální jako brand tady, to vidím prostě. Jo, to. To si pak nech copyright, jako. Já si myslím, že větší Mordor bude tohle z toho. To jsou tvargle, jo? Mhm. Přechod. Co se povedlo? Mhm, moc dobrý. A ještě mám jednu otázku, můžu? Jasně. A není lepší tím začít? Jakože to budeme mít za sebou no, a pak... No, to bys, no jasně, ale to všechno ostatní by ti byla brnkačka. No však právě, že si... Já vím. A to je jak když máš dort nakonec a dal by si ho před polévkou v restauraci, víš? Hele, to utrpení je vyskládané jako velice, velice... Velice jsme si na tom dali záležet, aby ten host i ten moderátor hodně trpěl. Dobře, tak jo, tak děkuju. Ale když řeknu... U Castellana, vybaví se ti něco? No jasný.
To je... Nějaký hrad nebo? U Castellana to je jeden z nejhezčích podniků, kde jsem pracoval. Mm-hmm. Řekl bych, že je to podnik, který mě vlastně jako kopl do zadku s tím, ať by cestuju. Protože jsem tam dělal s úžasnýma lidma. A tam mě to vaření tak jako chytlo, že se mě líbilo, protože ten Jirka Nedorost, tak se vrátil z Anglie, teď dělal pod Gordonem Ramsayem, byl toho plnej, teď dělal ty dmeny a všechno to bylo úplně, já jsem to viděl poprvé. A byl jsem z toho jako vlastně odvařený. No a tak vlastně tak jako na ten popud já jsem potom začal řešit to, že jako vycestuju a vycestoval. No, mě tam zajímá hned několik věcí. Jednak, co, zajímá mě ty historky, co říkal kolega, jak se dělá pod Gordonem. A ty sám si dělal pod prostě michelinskýma šéfkuchařema. Takže jaký byl rozdíl oproti tomu, když vyjel jako z Česka a teď si pracoval tam s těma tople. Ale fakt mě zajímá jako ty konkrétní rozdíly. Jo, a co ten Gordon teda, ještě jak se pod ním dělal? Já jsem pod Gordonem nedělal. Já vím, ale ten kolega, ten předpokládám, no, že hýřil historkama. Jiří, když na mě vykládal, tak říkal, že on ho vlastně jako, on dělal pod Gordonem v restauraci, ale ten Gordon tam nebyl jako ve smyslu to už je jako, tak, nebo nevaří tam prostě jako klasicky jako šéfkuchař, ale byl, jako zažil ho párkrát na směnách a říkal, že to je prostě obrovská persona, že ve chvíli, kdy vejde do té kuchyně, tak ty jsi jako v pozoru, ve stresu. Čím to je jako? Ale tak nějak ho prostě bereš, víš, co má za sebou, víš, co všechno jako zvládl, kolik jako úžasných restaurací jako otevřel a jak funguje a je to jako velký chlap, takže si nedovolíš. A hlavně ani nechceš, ty jsi nešel do té restaurace no. pracovat kvůli tomu, abys věci dělal špatně, že jo. Jsi tam šel naučit, takže tak. No a ty, když jsi pracoval pod michelinskýma šéfkuchařma, tak zaprvé tam je zajímavé, že ty jsi neuměl anglicky, že jo, což je ideální na to jet do Anglie. Já jsem se to učil až tam, protože já jsem vždycky byl jako hrozný lajdák ve škole. Takže jsem se naučil anglicky až potom v Anglii. No, zajímá, a to jsem se nejdřív naučil špatně, pardon. Tam je ještě ten level, že tam je Cockney, že ano, v Londýně, Cockney. Kterému jako já tomu do dneška nerozumím. Já jsem byl nedávno v Londýně a oni na mě začali mluvit a já jsem nerozuměl vůbec. To si připadal jak na základce. Ano, to je pravda. Ale jako, jo, pojďme si říct, jak postavit michelinskou restauraci, která má šanci. Musíš mít prostě top suroviny. Musíš ty asi musíš mít v hlavě a vědět, co chceš dělat. Musíš mít nějaký jako svůj koncept a vědět, co chceš dělat. A musí to být třeba originální jako? Nebo stačí jako klasické italské old school recepty, jsou dělané jako? Já jsem michelince dělal a byla to vlastně taková jako moderní European cuisine. A myslili se tam věci prostě jako většinou francouzská kuchyně. A spíš jako spíš se používali, nebo spíš byly jako sezónní věci, vařilo se velice sezóně, ale ty si jako vyber si, co chceš dělat, nebo já si myslím, že ještě jedna věc. Ty bys asi jako ani neměl otvírat restauraci s tím, že chceš michelinku. Já vím, že já sám jsem to dřív chtěl, beru to, že jsem to tak měl, protože jsem měl tu svoji viděnu být jako šéfkuchař, který bude mít michelinku a tak. A teď ty bys měl jako otevřít restauraci, kam chceš, aby chodili lidi a aby ta restaurace jako vydělávala, aby si zaplatila prostě jako na sebe. Mm-hmm. Tak tohle to si myslím, že bys měl chtít. A to, jaký styl si vydáš, jestli budeš dělat fine dining, anebo já nevím, street food, cokoliv, prostě to už je potom na tobě. A jestli tě za to někdo ohodnotí, tak tě ohodnotí, ale neměl bys restauraci otevírat kvůli tomu, abys měl jako, abys šel po hvězdě, po nálepce na dveře. Mm-hmm. Takže tak. Tak to už je p***ovina. Nevím, jestli se mám doptat, jestli jako myslíš koncepčně, nebo tím pálením. To už je hnus. Ty vole, to je hnus. Proč se tam toho tolik najebali? Protože...
čím víc toho je, tím víc toho pálí, víš, tak... Ale mě tam ještě zajímalo, když jsi říkal, že důležitá je ta persona toho vedoucího, no. Tak když tě budu citovat, ty jsi řekl, byl jsem kokot. No. Přesná citace. A mě zajímá, jako gastronomie je drsný obor. Dá se dělat vlastně vůbec v klidu? Jako, nebo prostě ty jako šéf musíš být ten, co řve, jako Zdeněk Polraj, jako ten Gordon Ramsay? Já si myslím, že ty se to musíš nastavit, abys byl v klidu. Aha. Takhle. Já, když jsem otvíral antré, tak jsem měl tu viděnu přesně michelinskou hvězdu, chtěl jsem být, vzhlídl jsem se v tom Markusovi. I v tom Endym, dva kuchaři, po kterým jsem dělal. Vaše kuchaři. A... To tady jenom takhle jako dělám já, nebo to děláš? Ne, to dělají úplně všichni. Protože jsi úplně v pohodě, tak jenom aby... Víš, proč já ti teď prozradím, za prvé, já jsem satan, já jsem potomek přímý satana. Aha. A za druhé, ono pálí, když mluvíš, víš? Tím, jak tam jde ten kyslík, tak tím je to horší a proto já vždycky hrdině položím otázku, držím hubu a tvářím se, že mě to vůbec nepálí. Dobře. Já když jsem vybral antra, tak jsem měl přesně tu viděnu toho Letrepie, toho Markuse, toho Andyho. A spousta věcí jako antre je vlastně na základech Letrepie. Systém kuchyně. Uskladňování, jak uskladňovat. Ta organizace jako celková. Jak fungovat. To, co jsem se naučil od nich, tak jsem prostě jako s tím jsem otvíral antré. A jedna z těch věcí byla i to vlastně to chování. Pro mě to bylo poprvé šéfkuchař, vlastně mi taky mě bylo 27. A říkal jsem si, tak prostě jako šéfkuchař musím být ostrej a to. A šlo to a vlastně jsem jako, vím, že jsem po nich řval, vím, že jsem byl jako hnusnej. A pak si člověk uvědomí, že je v Olomouci, že mu nestojí lidi před dveřma frontu, jak v Londýně, protože tam ti někdo odejde, někoho vyhodíš a další den už máš prostě za ně náhradu, protože jsi michelinská restaurace, každý tam chce dělat. Každý se po tebe chce učit. A zjistil jsem, že když tam budu řvát a budu na ně hnusný, pardon, to volá léto, hnus, tak tam na to potom budu sám. Máš říkat hnus, že to pálí. Máš. Ne, je to jako hnusně nepálí. Ne, to jídlo je moc fajn, ale pálí to jak čert. Takže jsem si potom taky, ale po nějaké době až uvědomil, že prostě takhle ne, že tudy cesta nevede. Je pravda, že další věc, ten stres je to, že já jsem tam ze začátku byl každý den. My jsme otevřeli 1. listopadu a já můj první den volna, jako den volna byl až 24. prosince. Takže jsem byl fakt jako každý den. A takový ty pauzy, co jsou mezi obědama a večeřema, tak já jsem šel do kanclu, objednal jsem si zboží a když jsem mohl, tak jsem si zdřímil. A pak jsem chodil na servis a měl jsem tady třeba otlačený hodinky. No a myslíš, že to je proto, že mně gastronomie vždycky byla sympatická i kvůli tomu, že prostě tam se nikdo s ničím jako nesere, je to trošku jako armádní tam prostě ražení. Jako a čím si myslíš teda, že to je, že prostě ať Zdeněk Polraj, Gordon Ramsay, vlastně ty, když jsi byl mlád, nebo můj oblíbenec Marco Pierre White, člověk, který rozbrečel Gordona Ramsayho. Marek Petr Bílý. Přesně tak. Ale oni jsou všichni, jakože když, včetně tebe, když něco bylo špatně, tak tě jako sundá na dvě doby. Tak to je, ale to, tak protože jsi v kuchyni a není čas, jako ty nemáš čas na to někomu jako něco vysvětlovat. Ty jsi mu to vysvětlil na začátku. Ty jsi no. Jako... Ano, ty lidi musíš jako naučit, musíš jim ukázat, ale potom, když už jako fungují dál, tak je sekáš. Ale není to, říkám, to není o tom se po někom vozit a po někom řvát a dělat si z někoho prostě jako dobrý den, ale vždycky je ten základ a ten kuchař to musí jako pochopit. A je pravda, že jsou vždycky jaký ty dva měsíce, dva, tři, kdy ten člověk to vlastně jako úplně nechápe a je spousta lidí, co jako mají v sobě takový, tak to boje, budu to nebudu dělat znova, se mi to nepovedlo. A vždycky se na to přijde. Vždycky se na to přijde, protože ty to jídlo, vlastně ti sous šéfové jsou ti, kteří to jídlo vydávají, takže pokud zjistíš, že tam je něco špatně,
tak jako zesekaj. A je to tak, no. A chceš, nechceš, jako furt je to krásná kreativní práce, kde ty se můžeš jako hodně naučit a je to tvůj výběr, tak buď to dělej a dělej to, jak nejlíp umíš, anebo prostě zkus něco jiného. A ještě myslíš, že to je třeba věkem, protože když budeme u toho Marka Petra Bílého, tak ten byl jako extrémní, že jo, bohem, cholerik, holkář, když byl mladý, ten takový ten Francouz s tím cigárem. A dneska je takový jako usměrněný, já nevím, jestli jsi viděl jeho, co dělá na YouTube, takové ty domácké vaření, tam mluví skoro v levelu jako ASMR, úplně najednou vyklidněný. Čím to je? To jo, ale to má, jako myslím si, že to tím, že si taky něčím jako projdeš a přemýšlíš prostě jako postupem času nějak jinak. A další věc je, on jako má ten stres, když točí ty videa, že to je taky zodpovědnost. A teď se zase vrátím k těm michelinským jako hvězdám. Jedna věc je jako dostat michelinskou hvězdu a druhá věc je jí udržet. A to je to, co ty máš, jako, to je to, proč ty máš ten obrovský stres a to, že vlastně jak kdyby plácnou, nevěříš nikomu a furt všechno kontroluješ a musí to být všechno prostě jedna. To je ten, jako ty máš jako na ramenou prostě velkou zodpovědnost. Což je pravda, že to kdyby diváci nevěděli, tak on se tuším vzdal... Tři hvězd. Tři hvězd. Měl tři hvězdy a řekl přesně tady z těch důvodů nechci. On měl jako plný kecky, no. A navíc ono pak už víc nic nejde, jo? Takže ty už to jenom udržuješ a probouzíš se se sevřenou prdelí. Tak na... Marka Petra Bílého. Ano, na Marka Petra Bílého. Tohle je hezký voní, jakože to není taková ta... Tyba, teď mě to zapalil. Co jsem dělal? Ty musíš mít ale třeba úplně jako... Hele, já jsem zdravý kompletně, takže nechodím k doktorům. I proto jsem zdravý. Jo. Nevím, jak to bude v 70, jako nevím. Myslím si, že to tam vypadá trošku možná jako v Kábulu, aha, nebo v Bagdádu. Ale nevím to, takže můžu žít v tom, že jsem zcela zdrav. Dobře. Toto bude peklo. Já si myslím, že toto bude horší než tohle normálně. Ale to je tím, kolik tam toho je, té omáčky. No jako je to dost podstatné, proto aby to, když tam... Mě tam ještě zajímala jedna věc, protože o gastronomii je obecně známo, že to je jako extrémně stresující prostředí. A dneska je problém jednak s pracovníkama obecně, že na trhu jako nejsou. Vypadá, že tě snad něco... Ne, to dobrý. Dobře. Zatím jsem celý žiju. Ty michelinské restaurace, ty kontinuálně pořád přibírají lidi. Protože to mě zajímalo. A protože dneska vzniká určitá generace snowflakes. Jako dětí, které se hroutí ze všeho, nebo mladých. Jo? Prostě na ně se zle podíváš a oni si jdou dát Xanax. To znamená, pociťuješ to nějak v gastronomii a případně myslíš si, protože já si vůbec nedokážu představit, že tam se ženete nějaké lidi. Já tohle asi teď dokonce zřeším. To je tohle věc. No. Je pravda, že se i já jako kolikrát cítím, co si ty lidi o nás v Antré musí myslet. Protože my teď jako poslední dobou reálně pořád hledáme personál. No. Protože někdo přijde, zaučí se, většinou jsou to mladí jako kluci, ale nevydrží, nemají takovej ten... Nevydrží a ne, že by jsme na ně byli jako hnusní, jako, ale ne, jako nezvládají ten drive. Nezvládají ten drive prostě jako... stíhat tu kuchyň, stíhat ty věci a máme trošku problém. Teď jako hlavně onemocní ze dne na den, jako ze dne na den jdou na operaci kolene třeba takové věci. No. Takže tam jako, no, máme... To je zajímavý, že se to tak jako, většinou se na to čeká třeba půl roku. Ale takhle, ale zase nechci házet všechny do jednou pytle. A je to o tom, že spousta kluků i mladých, co nám teďka nastoupili, nebo holek, pozor, v Antré máme 4 holčiny v kuchyni, které jsou jako brutální. Kolikrát říkám, že mají větší koule než některý kluci. Jako jak to zvládají, jak jsou zorganizovaný, jak šlapou. A takže spousta lidí mladých, kteří jako to myslí s tou prací vážně.
a jsou ochotní prostě něco tomu jako dát. Takže, takže nechci házet všechny do jednoho pytle. Všechny ne, ale to procento je tam jako, jako je větší. Je větší, ale pořád je spousta lidí, kteří prostě tu práci mají rádi a chcou se naučit a chcou jí dělat, jak nejlíp můžou. No a tam je, protože já jsem to řešil s jedním manažerem, co je známý, a on říkal, že prostě lidi jako pod 20, 25 vlastně, když zaměstnávají ve firmách obecně, protože on školí ostatní manažery, takže ti jsou jako nezaměstnatelní do stávajících podmínek, že ty buď prostě změníš kvůli nim jako speciálně styl, nebo oni tam prostě nevydrží. Takže mě zajímá, jestli ty to jako, až to bude horší a horší, tak jestli se chystáš kvůli ním změnit jako koncept nebo styl vedení, nebo oni se budou muset přizpůsobit tobě. Já si myslím, že my to měnit jako nebudeme ani nemůžeme a ani nechcem. My víme, že ty věci děláme tak, jak je děláme a proč je tak děláme. A znovu říkám, my nejsme restaurace, která by se vozila po lidech. V žádném případě. Myslím si, že právě u nás je jako moc fajn kolektiv. A se budeme snažit najít prostě ty lidi, kteří sami jako budou chtít pracovat. Mm-hmm. Takže tak, no. No tak mě to je sympatické, protože jsme tady z Valašska s Danem, že jo, a my tam máme držet hubu a makat. To je takové tam jako obecné heslo na Valašku a pak se teda večer dá slivovice, to je pravda, ale... Ne, tak spíš je to i o tom, jako co ten člověk prostě do budoucna chce. Jako, pokud se chceš něco naučit, tak prostě musíš obětovat. Mm-hmm. Já jsem taky si probrečel jako několik směn v Letrepě, abych... Ale věděl jsem, taky jsem měl zbalený nože, řekl jsem si prostě, že odejdu a už se nikdy nevrátím. A to byl jako, to byl fakt kolikrát teror. A neudělal jsem to a doteď prostě z toho těžím. To, co jsem se tam naučil, to jsem nabychlil, to všechno prostě doteď já z toho jako těžím. Postavil jsem na tom, co jsem se naučil v restauraci. Já jsem se teďka postěžoval, tyjo. No být správně, jen si zanávali. Ale já nejsem člověk, který si stěžuje. Já si nestěžuju. Já jsem pořád rád a mega pyšný za to vlastně, co za lidi mám. Mám obrovský štěstí na lidi. Ale to, co ty jsi popisoval, to není jako, ty máš úžasný tým, ale to je za mě celospolečenský problém a zároveň ty jsi popsal to řešení. Protože to je za mě je to ta tvrdá práce. Prostě když jako tvrdě makáš, tak pak máš i ten dobrý pocit, máš sebevědomí, to znamená, nejsi přecitlivělý k nějakým kravinám a víš, že když přijde jako na věc a bude nějaká krize, tak ty dokážeš máknout, takže jsi v pohodě. Kdežto ta druhá strana je, že čumíš denně na Netflix, pak si jdeš do nějaké hipsterské kavárny do Karlína podebatovat o nějakých zajímavých tezích, třeba nějakých dotacích nebo tak, a pak si v prdeli od rána do večera, protože uvnitř víš, že nic neděláš a tak trošku víš, že nic neumíš. Super. Dobrý. No. Repete. Já bych s tebou chtěl probrat. Takhle by mě ještě tohle bych chtěl probrat. To je takový jako jiný pálení. Ale tady zase cítím, jak to postupuje. Mm-hmm. A jde to dolů nebo nahoru? Dolů. Dolů, tak to je správný směr. A pálí to jinak, tak jako díl a spíš to jako nabírá. Ano. Začal tady v klidu a teď to tak jako začíná ano, to je to, co jezdit. Jsem varoval. Aha. Ale mě... já s tebou samozřejmě nemůžu vynechat téma McDonald. Jsem tam měl jeden megahit. Mm-hmm. A mě vlastně... Nebo myslíš ten burger? Myslím ten burger. By the way, to jsme ukradl můj burger, víš o tom? No, mě všichni říkají maestro. A je takhle. Takže pak ještě tantie, my to se ještě vyrovnáme, jo? No tak jestli ty nebudeš platit ještě mekáče, protože oni maestro už mají pěkně dlouho. Počkej, jak dlouho? No pěkně dlouho. Já ho mám deal. Ne, 38 let. Tak to je pravda. Dobře. Ne, mě tam zajímá ten song, o kterém už se zbavil jako tisíckrát a já bych to spíš rozvedl na to, že ty jsi za to schytal hate trošku dost. A tvoje žena nedávno taky psala, nebo byl s ní nějaký rozhovor, že taky říkala, že poměrně teďka špatně snáší jako hejt, že s tím, jak hraje a to. Tak by mě zajímalo, jak se s tím jako vyrovnáváte obecně? Prostě, jak řešíš ty hejty?
když na tebe přijdou? Myslím, že jsem se jako, že už mám nějakou takovou jako klapku a snažím se to jako, nebo hlavně důležitý je to nečíst. Ale samozřejmě kolikrát ti to taky jako nedá. Vím, že teď jsem nebo dával nějaké věci jako z antré, nějaký jídla, že jsem jako prezentoval, co máme na menu, tak samozřejmě spousta lidí to jako sepsuje. Ale jako pro tebe je nejdůležitější to nečíst, no. Nečíst to a prostě vůbec to jako neposlouchat, dát si klapky na oči a dělat si své, protože ono ti to ve spoustě věcí dost jako demotivuje. Ty chceš něco jako dělat a pak ti za to dá někdo hej, tak ti to, že jo, bere ti tu šťávu. A to ty vlastně nechceš, ty potřeš furt fungovat dál, protože je to tvoje práce, jsou věci, které tebe baví prostě, ty to dělej, jak nejlíp umíš. Takže dát si klapky na oči a prostě jít si dál, jít si za svým, no. To já pokud říkám, to máš v hlavě srovnaný a neděláš nic špatného a zlýho. Že? Je pravda, že jako spousta lidí mají, nebo já si taky, já to tak jako si to umlouvám, říkám prostě to není můj problém, to je váš problém. Jako, vám to vadí, vy máte nějaký svoje asi vnitřní trápení, proč tohle to musíte napsat, protože podle mě, kdo je v pohodě, tak ti nenapíše nic hnusného. Lidi, kteří jsou v pohodě, kteří jsou šťastní ve svém životě, tak nemají proč by ti prostě jako nadávali. Ale já to neříkám jako, že bych přeháněl, ale já to fakt nerozumím tomu, proč to někdo udělá. Já jsem v životě nenapsal třeba na YouTube nějaký hejt, jako, nikdy, fakt jako nikdy, že bych si sednul, napsal komentář, když mě něco nasede, tak dám třeba palec dolů a to už si říkám, ty vole, ty. Teď jsem byl ostrej, ty jo. Jo, ale prostě. Já mám takový heslo jako žij a nežít. Prostě dělej si svoje a podporuj další, ale jako nevím, nehaž na ně špínu. A jenom ještě teda u tvojí ženy tam, ta je s tím v pohodě už, jako, nebo byla tam nějaká krizovka trošku? Evča je citlivá. Mm-hmm. A samozřejmě, že každý hit, protože ona je jako obrovský perfekcionista. Evča cokoliv dělá, tak to dělá jako fakt na 150%. A nikdy jsem neviděl, že by něco jako vojebala. Jako fakt, nikdy jako jsme spolu tři roky a všechno, co dělá, jakoukoliv, a nevím, všechno, co měla, tak vždycky se na to prostě připravovala do maxima, všechno dělá jako kolikrát prostě do noci, já nevím, diáře a takovéhle věci, tak fakt jako na tím sedí, dává tomu ten čas. A potom, když ji někdo jako zhejtuje, tak samozřejmě, že tě to mrzí, protože ty víš, že svoji práci děláš, jak nejlíp jako umíš. Neuvěd nás pokušení a zbav nás zlého. Amen. Já si pamatuju, že jsem jednou vařil na Chili Festu v Brně. Dvakrát jsem tam vařil. S Jančou Bylíkovou jsme tam byli, s kamarádkou. A byl tam týpek, co to furt vyhrával dokola. Jakože, nebo vyhrál oba dva ty roky. Ale ten to tam jedl jak maliny. Tam lidi odpadávali, sanitky je tam vozili, jako záchranáři, podepírali. To tak bývá, no. A to jsou magoři, ale tady k těm food cooking shows, to má Chili Tatuj, nevím, jestli znáš, taková food influencerka, moje kamarádka, tak ta říkala dobrou historku, že ona takhle vařila taky na tom, jak tam jsou ti lidi, a jeden pán tam furt takhle jako kroutil hlavu. A ona už to prostě po 10 minutách nevydržela a říká, jako pane, nezlobte se na mě, ale prosím vás, vy tady tak pořád kroutíte hlavu, jako o co vám jde? A on říká, já mám Alzheimera. Tak to bylo takové, jako, to se nepovedlo. Ty samozřejmě Masterchef a tak dále, ale jak ty vnímáš kuchařské pořady v televizi obecně? Třeba Láďa Hruška, Jirka Babica a tak. Jenom tak oba dva tady už byli, jo. Hele, asi to není jako nic, co mě by bavilo, ale jako to má sledovanost, jestli to lidem líbí, tak jak to sledují. A třeba Prostřeno? To mě asi moc nebaví. Jakože mě... Já to nechci kritizovat. Asi to jako nepustím. Asi to není jako nic, co bych si pustil, ale nemám proti tomu nic. A myslíš, že to nějak jako obecně ovlivňuje to, co vysílají ty televize? To určitě. Spíš si myslím, jako, že mám radost z každého kuchařského pořadu, který jako ti může něco dát. Třeba, nebo takhle, zcela upřímně. Ano, šéfe, se Zdenkem Polerajchem, tak pojďme si říct, že to je jeden z těch základů, díky čemu tady lidi začali přemýšlet o jídle, o tom, co jí, kde jí.
spousta restauratorů si vytáhla hlavu ze zadku a začali přemýšlet, jak jako to reálně dělat dobře. A já myslím, že je to převážně kvůli tomu, že je to tady takhle zmedializovaný, že ten prostě Polerech dělal to ano šéfe a lidi fakt reálně začali přemýšlet o tom, co budou jíst. Možná začali být až moc kritičtí zbytečně, ale už se nenechali prostě bošulit nějakou blbost. Zmizely oblohy. To si, jestli si pamatuješ do té doby vždycky. Jo, jo. Cokoliv jsi zdal, tak tomu byla unifikovaná obloha. Ty úplně zmizely. Takže tady ta medializace a ty kuchařský pořady jsou prostě hezký. Já si myslím, že hezky se na to dívá. Je spousta, je plný internet, i jako různých kurzů a tak. A za mě je to super. Hmm. A ty máš a lidi jako hrozně rádi vaří. Což mi vlastně udělal oslý můstek, protože já bych chtěl od kuchaře tvojeho formátu, že bychom si tady udělali takovou domácí školu vaření. Jak se může, jako diváci, co nás sledujou, jako, jak se doma můžou naučit vařit, ale jako fakt jako dobře. Jaké jsou první kroky jako začátečníka? Když si dneska tam řekne člověk, tak dneska, mámo, večer ti uvařím něco podle Přemka. Tak to ti možná i děkuju, protože já teď o něčem takovým jako přemýšlím, že chci dělat jako školu vaření, ale vlastně na něčem takovým teďka něco takového připravujeme. Takže tomu takže možná přijde. Online jako nebo vymýšlíme kurz vaření, který chci, aby byly, nebo chceme, aby byly tak jako pro všechny, chceme, aby to bylo pro lidi, co prostě rádi vaří, co se chcou něco naučit. Budeme to vysvětlovat některé základy a myslím, že tam bude pár jako takových hezkých jako jídel, takže... Jo, představ si, to je tvoje žačka a teď ji musíš naučit jako vařit. To znamená, co by neměla dělat? Tak to jako takové to, co dělá jako domácí kuchař a to, co ty bys neudělal? Jako. Třeba hrozně důležitý, jak si jako zorganizuješ lednici. Protože to je první, co... První co, tak než vůbec začneš vařit, tak se kolikrát zasekáš na věcech, protože máš hrozný benec v lednici. A to je pravda, ale. A já si třeba lednici připravuju, takže mám jako obsanou maso, uzeniny, sýry, mléčné výrobky, zelenina. Mám to tak doma. A ty věci si do toho prostě jako hážu a vlastně víš, pro co si do té lednice jdeš. Další věc je, co chceš jako vědět, co chceš vařit. Jestli potřebuješ nějakou rychlovku za 30 minut, anebo si s tím chceš prostě hrát a udělat si nějakou, jako, kolik máš času na to vaření. Takže vybrat si jako nějaký dobrý recept. Mm-hmm. Máš třeba jako v kuchyni profi máš předchystané suroviny, že jo? Což je jedna z největších chyb, že ty, když už vaříš, tak začneš teprve krájet cibuli. Aha. Doma. Ano, to je taky další věc, že udělat si takovou jako přípravu, vlastně vyčistit, protože ne vždycky máš velkou kuchyni. Takže ty si jako udělat si přípravu. Což možná jako, nebo my profici to tak prostě máme, že nejdřív si musíš nachystat a pak začínáš vařit, protože naloupíš si veškeré zeleniny, vyčistíš si stůl a začínáš vařit, protože pak ti to jde spíš od ruky. A další věc je, že jedna ruka vaří, druhá uklízí. Takže neustále si po sobě uklízet. Jsem se to snažil si to představit, jak to funguje. Ne, tak cokoliv uděláš, nakrájíš, utřeš si prostě po sobě prkínko, uklidíš. A myslím, že jedna z nejdůležitějších věcí je, že tě to musí bavit. Vím, že kolikrát tě jako... Teď se bavíme o tom, že si jdeš něco uvařit, že ano, chceš. Jasně. A to je důležitý, že tě to jako musí bavit. Že ono kolikrát, když vaříš něco jako s odporem, že se tě nechce, tak to většinou jako nebude úplně super. Takže je dobré, aby o tom, co se bude doma jíst, rozhodovala případně ta žena, která to vaří. Ne, aby táta jí řekl, mámo, dneska si dáme kuře. Takhle, třeba já mám jeden úplně nejlepší tip. Když chceš vařit, běž nakupovat, nebo vař, když jsi fakt jako hladový. Protože když se najím, jsem najezený a mám jít vařit, tak už mě to tolik jako nebaví. Protože na to nemám chuť. Tak máš ten problém, nebo já ho mám teda. Pro mě je pak extrémně těžké ty suroviny nesežrat ještě předtím, než se třeba ta cibule usmaží. Když máš ten velký hlad, tak já si říkám, tu šunku a tak trošku si vezmu jako a polovinu toho, vlastně to sežeru předtím, než se to uvaří a pak to uvařím a už nemám hlad. Můžeš čupnout? Můžeš. Ty pí. Tak
To je hnus. Tak která bude ta tvoje? Jdem do té nejpalivější. Tak jdem. A ty to tak já, vám, já si musím vybrat jednu z těch dvou, co jsi nevybral. No já si myslím, že to dáš napůl se mnou. Tak jestli, klidně, jestli chceš napůl, počkej, no počkej. Jo, no tak tím je to vyřešené, protože já jsem chtěl říct, na jakou půlku, protože ta zábava je nahoře, kde jsou ty zrníčka největší, že jo. Takže ty bys si ukoust tu první a já bych vykoust ty zrníčka, to by nebylo ideální. Dobře. Takže počkej, ale to, na to musí mít nějaká příprava, ne? No počkej, a teď je otázka. Takže teďka, a to musím, stačí půlka? Půlka, takhle jako, ale jako půlka. Pardon, omlouvám se, že jsem zprostej, ale to, to... Hele, ty to zatím dáváš jako bez mléka, jo? Tady možná bych doporučil trošku si dát. Počkej, příjemnou smrt se říká ještě. Jiný oddíl trošku. Easy. Na pána. Tak. To teprve přijde, že? Jo, ne, ne, ne. Úplně už to máš za sebou. Takže teď můžeš do mého oblíbeného, aha, teda pravidelného segmentu, který se jmenuje Co tě sere. A tady je, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. A mě už to nejíždí, takže budu držet hubu. Už to, teď to taky nejíždí, těla. Ale nepojedu pak do protisměru v autě, způsobu dostat do Brna ještě. Do Brna? Tak to začíná pálit a úplně. Čeče, do Brna nevím. Takhle, já nevím vůbec, jako jestli je obecně zdravé jezdit do Brna. Ale... Tyvo, teď to jede. A... Je horší než jízda do Brna teďka. To je hnus. Pardon, zvukaři. Tak prosím tě, co tě tak jako v životě sere? Asi nic. Nic. My jsme to probrali jako ty věci, na které já jsem si tady lehce postěžoval, tak jsme si probrali, ale nemám... Já říkám, žít a nežít. Já jako nemám... Nemám asi proti nikomu žádnou jako... Že bych někoho vyloženě neměl rád. A naopak vždycky jsem všem fandil. A... Takže tak. Děkuju. To je blbý, že ty jak nedáváš mléko, tak já taky. Nechcu, já jsem teda jedno jako vypil, protože já to mám nechcu, jako nechcu, takové... Nechcu mléko, když už jsem to jel posem, tak teď už ne. Tebe motivoval ten Slávek Boura, že? Jo, jo. Jak to dal bez mléka. Tak já to dám taky bez mléka. A dobře, tak by mě zajímalo, když navážu ještě na to, co jsi říkal o těch pořadech. Jaký bys vymyslel jako úplně jako šílený pořad? Ty bys měl, dostaneš od televize, Přemku, potřebujeme jako show, ale musí překonat prostě Prostřeno, Láďu Hrušku a fakt to musí být jako bizar. Já jsem měl ještě než před celým jako Masterchefama, tak jsem měl v hlavě nějaký jako nápad, který chtěl jsem ukázat taky ty myšlenky jako kuchaře. A natočit to, tož já nevím, ale třeba 6 let zpátky, 7. A měl jsem v hlavě jako to, jak vznikají některé jako recepty, protože my u nás v Antre jsme si s tím vždycky trochu hráli. Dokonce jsme měli menu, který se jmenoval Bizár. A chtěl jsem jako natočit takovou tu... Jo, sorry, pardon. Chtěl jsem natočit takovou tu cestu tady je tvůj kamarád. Tu cestu toho jídla. A plácnu. Chtěl jsem prostě kombinovat, jako vymyslet chod ze šneků, jako jeden z nejpomalejších prostě zvířat, co tady máme, ale zkombinovat to s něčím jako strašně rychlým. Takže jít prostě na F1 a vymyslet a dát si jako hec, jako hele, tak na čem máme šneky, vymyslíme takový chod,
budeme dělat, já nevím, plácu takhle a takhle, ale potřebujeme to na něco odservírovat, tak pojďme to naservírovat na třeba kapotu z F1ček nebo něco takového. A teď na to člověk, jak jdeš do toho padoku, kradeš to tam a tak. No. Takže vlastně jsme potom udělali takový souboj na talíři. takže to už tady vlastně tak je, takže co tady teďka, o čem tady teďka mluvím. OK, a v tom případě mě zajímají poslední dvě otázky. První, co bys kázal hejtrům? Mějte se hezky. Mějte se hezky, snažte se užívat života, nepřemýšlejte o blbostech. Pokud to máte v životě těžký, což věřím, že spoustu lidí to má těžký, tak se snažte to co nejlíp zkousnout a být optimističtí a spíš než hejtovat, tak podporovat. A přijďte někdy do Olomouce se dobře najít. Jo, a poslední, co bys kázal lidem, co si jdou za svým snem, třeba jako ty. Tak se kousněte, dělejte to tak, aby vás to furt bavilo. Dělejte věc, která vás baví, kterou chcete dělat a nemějte jako zastavení. Je dobrý samozřejmě si nechat jako poradit a tak. Zůstaňte pokorní a běžte si dál za svým snem a užívejte si tu cestu a pamatujte si všechno, co můžete. Tak to byla krásná slova na závěr. Já ti děkuju a normálně jsi to zvládnul jako pán teda. Bylo to příjemné a uvidíme, jak příjemné to bude zítra.